Takže ahoj, já jsem Krosy HD a toto je mé další video zase ze hry Minecraft, zase opět ze serveru Craft Game a bude to Kit PvP. Já napíšu tady do videjka, ať pozdraví. A co máme tady na výběr, Kit PvP je vlastně to, že tady máte velkou arénu a můžete si vybrat buď pěšák, lukostřelec, anebo tady to máme pro VIP. A já tady mám kita, pěšáka, protože tady máme i to. A ještě jedna věc, takže jste si mohli všimnout, tady ne, momenta, když dám lobby, tak mám jednu věc, a takovouto, mám tady youtubera. To je asi mimo a já bych řekl, že se jdeme na to. Takže jsme pomalu mohli jít. Tady je velká kalba totiž. Nevím, jak tady v tom slabém natáčecím programu bude vidět PvP. Ale PvP nejsem nejhorší, ani nejlepší. Hledáme se. Tohle zabijem. Lolík.cz. Jo. A teď, nebo já nebudu mluvit, protože tady je velká chvíle. A ježiš, já to vyhodil zapík. Nebo velká chvíle to není, ale chci se soustředit a chtěl bych jakoby zabít co nejvíc lidí, třeba tady Gr. Sakra. Už mám málo. A když umřem, tak se znovu objedeme tady a znovu si vyberu. Tak teď, abyste věděli, tak si dám tady má punch 2. Odkud? Tamhle. Odkud? Nevím. Vezmu si toho pěšáka, ten je nejlepší. A jdeme na to. Až po. Dáme trošku umí. Tak paní, nechte mě vejít. Sakra, je tady moc lidí. Ráno jsme tady byli jenom 2. Ráno jsme tady byli jenom 2. Dávali jsme si tam zase tady 2 miliony. A tady to sejmu ze zádu. Tak se omlouvám, jestli mluvím moc potichu, protože skolaboval mi mikrák, což je v ryti. Tak grl, nech to. Já jsem tvůj kámoš. Přijdem, pane. Grl, Buďte hodní. Já se pokusím se jak nahekovat. Vyregenerovat. Grl jde za mnou. Já napíšu. Grl tým. Píšeme tým. Tak jo, jsme v tým. Hej, řekl se tým. No, když chceš. Tak ona umí s lukem.
Ježiš. Tak dáme si od teďka nevit 5 smrtí. Nevím, jestli to budu počítat, ale 5 smrtí. Dobrý den, pane. Tamhle někdo je. Jo, Raju LP. Tým, díky. Ty vole. Tady se mnou hrajete volejbal, nebo co jako. Tak si vezmu teď lukostřelce a na 3 minuty z luka. Ustřelím. Girl, to jsme si nedomluvili. Paní jde na mě sraní. Tak jo, 2 smrti. Dobrý den, pane. Umřete. Girl, nech mě. Ne, dobrá. Počkat, ona nejde zapálit. Jo, zabili jsme girl. Zabili jsme girl. Kámo. Jsem se, že mě minul, jakože mě bude přehlížet a voda prd. Tak jo. Tady má 3 kily. Dobrý den, pane. Cikněte. Girl tým. Já to, že jsme řekli tým. Je za mnou. No vidíte, mám jaký ježek. Proto mě tady slipír. Okay. Girl tým. Ne tým. Chci vidět. To je girl. Já to tak nechtěl. Pěkně. Já to tak nemyslel. A poslední smrt. To si budu šetřit. Nebo poslední 2. Ne, jo, dáme to poslední 2 smrt. Tu poslední si budu šetřit. Jo, zabili jsme 2krát. Já zase měl. Nechte mě. Už mě chtěl srazit. Tak já bych to měl takhle. Se musí teď týmovat. Tady točím. Tak kde byl kempit? Jo, cože? Hele. To si vezmu. Oh, 3krát jsme zabili holčičku. To taky točí. To dáme do řídce. Jo, ale už to zabíjejí. Já to dělám, no tak to
Poslední smrt. Poslední. Tak jo, já bych se s vámi asi rozloučil pro dnešek. Vypadám jak ježek. Tak jo. Konec videjka. Pozdravte. Tak končím. A vydáme se ještě někdo za to. Tak já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj, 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 ahoj. Ahoj.